zaspala nevěsta v strážnické dolíně. Zaspala nevěsta v strážnické dolíně. Došlo pro ňu mamka, došla pro ňu mamka. Dobrý den, dnešní téma rozhovoru bude velice příjemné. Bude se týkat namlouvání, lásky a svatby. Tak se také jmenuje knížka paní doktorky Alexandry Navrátilové, která teď právě vychází v nakladatelství Vyšehrad. Paní doktorko, tato knížka následuje vlastně po vaší předchozí knize, která se jmenuje Narození a smrt v české lidové kultuře. Věnuje se takto i období toho střední části života, takové té opravdu hezčí možná, kdy lidé žijí láskou. A do jakého období vy jste se vlastně zahleděla a toto téma rozvíjíte? Tato moje kniha se týká především 19. století, to je období, ze kterého pochází někdy z těch dokladů, také z první poloviny století 20. A mnohé ty materiály sahají ještě dál, i do století 18. Jsou to různé třeba církevní zápisy, sbírky kázání, memoáry, kroniky, různá vzpomínková literatura a přirozeně taky folklorní sběry, především písňový materiál. Ano, lidé, když v sobě našli zalíbení muž a žena, tak vycházeli určitě z nějakých tradic. A lidé ty tradice dodržovali. Co vás tak na nich zaujalo, když třeba jako mládenec chtěl dívce říct, že jí má rád, že by s ní chtěl žít, tak co vás zaujalo, jakým způsobem se to třeba odehrávalo? No, na to se dá říct takhle, já bych to řekla takhle, tak ty stereotypy milostného chování máme v sobě zakódované, to jsou jakýsi genofondy, jsme, člověk je tvor biosociální, čili tam některé věci zůstávají po staletí stejné, že ženy vždycky budou ty muže přitahovat. Ovšem třeba říct, že v těch minulých staletích ten milostný život byl přece jenom trošku více sledován a usměrňován. Bylo tomu tak proto, že například v patrimoniálních dobách církev sledovala, aby třeba na panství neměla množství nemanželských dětí, omezovala sňatky chudiny, žebráků, měla zájem na tom si třeba nedrobily velké statky, čili aby ty sňatky nějakým způsobem sledovala a hlídala. Takže samozřejmě existovala tady láska mezi mladými lidmi, měli dostatek možností pro to, aby tu lásku si dávali najevo, ale na druhé straně byli od dětství vedeni k tomu, že je čeká sňatek jako takový základní životní poslání a založení rodiny, s tím, že to vlastně se pojímalo jako, že to bude doživotní svazek, čili ne tak, jak dneska, kdy teda přece jenom tady je velké množství různých alternativ v soužití muže a ženy a určitá volnost, že? Takže ti mladí lidé byli svazováni řadou různých předpisů a omezení. K tomu sloužily také jakási veřejná kontrola takzvané zkoušky poctivého spaní. U nich máme doklady už třeba od středověku, jak ve městech, tak na vesnici, kdy richtář a konšele nebo radní chodili postavení, kde měli mladá děvčata a kontrolovali, zda u nich nenocují mládence. Pokud některého chytli, měl to za následek nějaké tresty, vězení, placení pokuty a podobně. Tomu se říkalo na Moravě hledat majkrábe nebo honit hajduka nebo ječmínka a tak dále. A to bylo jenom na Moravě? Tato... Nebylo to, bylo to i v Čechách, dokonce Erben zmiňuje, na kterém si panství takzvaný dívčí kop, že pokud nachytali takové mladé lidi, museli dívky stavět hráz u nějakého rybníka, teď si nespomenu už, na kterém panství to bylo. To bylo všeobecně. Možná z toho moravského území máme o tom větší doklady. I v písních se to objevuje takových přežalostných, že mládence zakuli do želez na Světlovském zámku na Luhačovicku a tak dále.
Takže tenkrát to asi neměli teda tak úplně jednoduché milenci, když si chtěli vyjevit lásku, takže se museli držet těmto společenským konvencím a nemohli je překročit. Dokdy až tak se tradovala tam tento zvyk, ne, ale spíš zákon? Tady to právě bylo takový jakýsi pozůstatek toho starého obyčejového práva, že vlastně ta kontrola se prováděla formou obyčejů. Přirozeně, že byly oblasti, kde se to udrželo déle, někde to skončilo už dřív a přešlo to v takovou méně závaznou formu, napůl žertovnou, ale v některých oblastech, třeba ve Slezsku a podobně, se to udrželo až do toho přelomu 19. a 20. století. Že dostávali třeba mládenci jako trest, že měli rozbíjet kameň nebo udržovat veřejné cesty. To byl taky, ta společnost totiž byla takovým nějakým způsobem propojena, že se tyto příležitosti využívaly třeba k těm pracem pro blaho celé obce, že cesty nebyly udržované, tak se mladá mužská síla k tomuto použila. Takže to byl takový docela dobrý nástroj, jak získat levnou pracovní sílu. Tam možná, že i to byl takový důvod, proč takhle ty mládence hlídat. Pak přišla tedy svatba a jaké byly takové hlavní zvyky kolem svatby? Hlavní zvyky? Tady je třeba na místě říct, že řekněme až do té poloviny 16. století do druhé poloviny 16. století probíhala ta legitimizace manželství podle starého obyčejového práva rituály, jejíž základními úkony byl veřejný slib těch snoubenců a uložení na lože. To probíhalo tak, že tedy svat nebo ten starosvat, nějaký ten ceremoniář přivedl nevěstu k ženichovi, vložil, spojil jejich ruce. Ta starosvatka přehodila přes nevěstu roušku a tím jakoby zařadila mezi dané ženy a poté následoval uložení na lože a ta hostina za přítomnosti dožádaných takzvaných dobrých lidí svatebních, kteří byli jaksi bezúhonní a kteří vlastně byli svědky toho legitimního spojení těch manželů, protože takový ten list o poctivém splození a o legitimním původu z manželského lože, ten byl i později vyžadován například při přijímání za tovaryše nebo při přijímání za měšťana a tak dále. A tento základní takový model, toto základní schéma svatby, do něho vstoupila církev po Tridentském koncilu v roce 1563, kdy podmínila uzavření sňatku tím liturgickým rituálem. To znamená veřejný slib v kostele za přítomnosti kněze, dvou svědků, dveře chrámu musely zůstat otevřené, aby kdokoliv mohl vejít. A tento způsob sňatku, ty církevní oddavky, takzvané odatve nebo voradbe, jak se říkal v Čechách, ty se vklínily mezi ten lidový obřad. Ale trvalo dlouho, než ho lid v takové obecné míře přijal. Například na Moravských Kopanicích zavedli církevní sňatek teprve jezuité na konci 18. století. Dlouho trvalo, že ten lid pořád věřil v takovou jakousi účinnost toho lidového rituálu. Například ještě v polovině 19. století v některých místech, když šli snoubenci z kostela po tom církevním oddání, tak šli ještě každý se svou družinou do svých domovů, to znamená ženich v přítomnosti starosvatky, nevěsta v přítomnosti toho svata nebo družby, každý ještě zvlášť. A teprve po těch lidových obřadech se jakoby uskutečnilo to jejich spojení. Ta lidová svatba, ona tvořila takový jakýsi velký komplex různých úkonů, magických, obyčejových, písní, tanců, her, i patří tam i různé hmotné atributy, já nevím, koláč svadební, stromek, různé ty praporce, které se nosily v průvod, byl tady svadební kroj, svadební korunka nebo věnec nevěsty a hromada jiných věcí, které tvořily harmonický a vzájemně propojený celek. Někteří baratel, například Lubov Niederle nebo Karel Chotek, se zmínili o tom, že svatba tvoří velmi pěknou, prostě milostnou skladbu. Byla tam určitá poetika, teatrálnost a proto ta svatba přitahovala pozornost sběratelů už od konce 18. století, zejména takzvané ty selské svatby, které byly velice honosné
a předváděly se dokonce na šlechtických sídlech jako takové typicky české. Po zrušení roboty potom jejich prostřednictvím ty bohaté selské rodiny prezentovaly svou prestiž a své majetky. Ta svatba byla vyplněna řadou obřadů, které měly původně magicko-ochrannou funkci. Protože ten ženich s nevěstou v tomto přechodovém okamžiku toho svého životního cyklu byli v jakémsi mezidobí. Oni už nepatřili mezi svobodnou chasu, ale zároveň ještě se nenaplnilo, nekonzumovalo se těch manželství. Čili oni byli ohroženi těmi zlými démonickými silami, nebo třeba čarami nějakých pomstychlivých lidí, třeba zarazeného milence a podobně. Asi tak, jako třeba člověk, který zemřel, už nebyl mezi živými, ale ještě nebyl pohřbený. A v tomto období byl taky tak ohrožován, že proto celá řada takových zvyků a magických, původně magických úkonů. Například svadební družina, ta byla tady proto, aby skryla, kdo je skutečně nevěstou a ženichem. Družičky a mládenci byli oblečeni kdysi téměř stejně jako ženich a nevěsta. Že k tomu k té ochraně sloužily například různé jinotaje, že družba ve svých proslovech nikdy nemluvil přímo o nevěstě, hovořil o holubičce, o růžičce a podobně. Skrývání nevěsty, když ženich přišel do domu pro nevěstu, dobýval se velmi složitě do zavřených dveří. Neotvírali mu, jeho družina musela odpovídat na různé hádanky a tak podobně. Bylo to prostě obrovské množství různých úkonů a obyčejů, z nich každý měl své přesně vymezené místo. Ono se nedá mluvit o svatbě jako takové. Ta svatba měla velké množství regionálních a místních podob, forem a variant. Ale můžeme utvořit určité schéma, určitý model té svatby, který, řekněme, se dodržoval až do poloviny toho 19. století v některých těch odlehlejších krajinách ještě déle. Ano, to je velice zajímavé a dalo by se říci, že se nějak jako tyhle ty svatební rituály lišily třeba na venkově a ve městě, kde ta odlišnost by třeba byla? Určitě. Město tvořilo prostředí, do kterého právě nejvíce pronikaly takové ty prvky té měšťanské, šlechtické kultury, vyšších stavů, ať to byl třeba průvod nebo změny ve skladbě jídelníčku, ta tradiční jídla se opouštěla, třeba ty velké koláče se nepekly, místo nich nastoupily dorty, nebo měnil se oblečení. Až někdy na počátku, nebo řekněme už od konce 19. století se začaly obývat závoje u nevěsty, nebo zásnuby, to bylo něco, co na venkově neznali, to byl městský prvek. Zásnuby, když ženich přišel říkat s kyticí o nevěstu. Na venkově to byly tradiční námluvy, že? Na které se jezdilo na koních a byly přitom prostě řada obyčejů, především takových těch symbolických náznaků, když přišli na námluvy, aby se dohodli o majetkových poměrech obou těch rodin a dojednali především výši věna, tak pokud ta hospodyně domácí nepostavila na stůl skleničku a láhev vína nebo kořalky, tak to znamenalo, že nestojí o toho ženicha. Takže nemuselo proběhnout nějaké přímo ústní odmítnutí, ale dělalo s takovou symbolickou formou. Já myslím, že to je velice zajímavý pohled do lidové tradice u nás, takže z toho i vyplývá, koho ta knížka zcela určitě zaujme. Lidi, kteří právě chtějí poznat, jak se u nás dříve žilo, a všichni, co se zajímají o historii, tak já myslím, že jestli ji také najdou. Ten sa neho